Já vás tady vítám. Jsem moc ráda, že jste dorazili. Takhle i na první přednášku. Jak už Kolda na začátku správně předznamenal, tak Barcamp je především o sdílení informací a o sdílení nějakých myšlenek. Takže i já bych se s váma velmi ráda podělila o jednu myšlenku, která si myslím, že je natolik významná, že kdyby každý z nás dokázal naplno využívat její potenciál, takže vůbec chuť do práce a vůbec nějaký vztah k vaší práci by se mnohonásobně zlepšil. Že kdybyste to dokázali využívat u svých zaměstnanců, tak byste je dokázali mnohem více lépe, byste je ani nemuseli motivovat, protože oni už sami by byli motivovaní. Takže ráda bych se s váma podělila o myšlenku týmových rolí. Týmové role jsou krásné v tom, že využívají toho, co máte rádi, toho, co máte přirozeně rádi. A naopak vám říkají, nedělejte to a nenuďte se zbytečně do toho, co vás vlastně nebaví a co vás nenaplňuje. Tak. Jo, tak. Děkuju. Ještě čekáme. Pro začátek, abych zjistila zhruba, jak tady na tom jste. Kdo z vás pracuje v nějakém týmu? Hezky, skoro všichni. To jsem ráda. Kdo z vás nějaký tým vede? Nebo třeba v budoucnu bude nějaký tým vést? Hezky, to je asi polovina. Pěkné. Je tady někdo, kdo pracuje úplně sám? Pár samostatných stromečků. Tak, ale i to se třeba v budoucnu změní, protože každý z vás určitě v nějakém kolektivu byl. Ať jste byli třeba na základní škole, tak i v tom kolektivu jste měli nějakou svoji roli. I když jste byli třeba jako dítě, tak máte zase roli jako v podstatě dítě. Když budete jednou rodič, máte zase roli jako rodič. I to je svým způsobem týmová role, protože ne každému to může sednout. Tak, a teďka se vás budu ptát. Zkuste se zamyslet na minutu zhruba tři věci, které vám nejdou, které vás vysávají, otravují. To je totiž strašně nezbytné pro ty týmové role, abyste si tyhle věci uvědomovali. To je vlastně to nejhlavnější. Co vás safra štve, když to budu slušit? Stávat ráno do práce. Co dál třeba? Zavřený místnosti. Takže ideálně velké prostory. Co dál? Open office, takže naopak. Jo, a to máme tady, ano, už vidíte ty týmové role, jo? I někomu vadí prostě takové místnosti a někdo naopak má radši ten uzavřený prostor. Co dál? Hluk. Někdo zase bude mít třeba rád, nebo mu nebude vyhovovat moc velké ticho. Jo? Zkuste se tak promyslet. Tak, teďka. Přišli jste aspoň na jednu věc? Dvě věci. Kdo přišel na tři věci, kterého vysávají nějakým způsobem? Je tady někdo takový? Takže asi jenom dva, tři lidi. Jo? Chce to? Uvažujte nad těma věcma. Jsou strašně, strašně důležité. Naopak, které věci vám jdou přirozeně a sami, v kterých by se dalo říct, že oproti svému okolí jste doslova výjimeční? Čím se odlišujete? On totiž každý z vás má několik, nejenom jednu, ale několik takových vlastností. Ale je hrozně důležité zase nad tím uvažovat a hodně nad tím přemýšlet. Ono na ty věci přijdete až časem, protože vy kolikrát sami pokládáte ty věci, že jak vám jdou přirozeně, že takhle to mají ostatní. Přece já, když zvládám 8 věcí najednou, tak to ostatní mají taky tak. No, to tak není. Jo? A pak ostatní kritizujete kolikrát kvůli tomu. Ne, vy jste tím výjimeční. A oni mají zase jinou týmovou roli. Tak, přišel někdo na aspoň jednu věc, v čem je výjimeční? Pochlupte se. Tady v Čechách je taková jakoby dvě věci. Přišel někdo na tři věci, v čem je trošku jiný nebo výjimečný? Hezky jeden člověk, dva lidi, dobře. Ale vás dva už jsem testovala, takže oni už to vědějí. Jo, takže i nad těma věcma je hrozně důležité uvažovat, protože v těch jste jiných. A v momentě, když se uvědomíte, že jste jiní výjimeční v těch věcech, tak i začnete chápat, proč ostatní to tak nemají jako vy. Tak, nejprve, abych vám popsal ty týmové role. Když máme nějaký projekt, začínáme. Ono totiž v těch týmových rolích záleží na tom, že na každou část toho projektu by měl být někdo jiný. Ono spoustu lidí se něco vymyslí a začnou dělat všechno. Ale pak to dopadá většinou velkým chaosem, anebo v nějaké určité části to selhává. Rozděláte projekt třeba na 50%, na začátku je velká energie, hurá do toho, a pak na konci prostě najednou vám ta energie dojde. No tak to nechám bejt, jo? A nebo naopak někoho stresuje, že má spoustu rozdělaných věcí a nedokáže dokončit. To je zase tím, že každý má trošku jinou tu týmovou roli. Takže když máme nějaký nový projekt, zeptám se vás, co je potřeba třeba na začátku?
Co většinou, když máme nějaký nápad? Třeba dejme tomu, chcem si na barkem vytisknout trička. Co musíme udělat jako první? Mít nějaký plán, ale ještě před tím plánem, dobře, tak plán máme, ano, aby jsme mohli dvě věci dát do toho plánu, co se musí udělat úplně ještě na začátku? Vidět proč, mít nějakou myšlenku, jo? Takže dejme tomu, by to mělo zastřešovat, kdo by měl ty myšlenky dát dokupy. Tak a teďka, co na ty trička, potřebuji něco na ty trička dát, že jo? Jo, takže to bude hnedka první věc, někdo musí přijít s tím nápadem. Jo, co na ty trička vlastně dáme? Bude to velké, malé, bude tam mít prasátko, nebo tam bude mít jenom nápis pořadatel, anebo tam bude prasátko a pořadatel. Jo, takže to je první člověk. Nikdo ten nápad by měl posoudit. Jo, a vlastně z toho vznikne projekt, ten úkol. Měl by to posoudit, jestli ten nápad má smysl přežít a nejedná se jenom o trička, jedná se o jakoukoliv činnost. Pak je další, ten, kdo to naplánuje, čas, finance. Někdo úkol musí i realizovat a ve finále někdo to musí všechno dokončit a zjistit, že vlastně nějakým způsobem se ten úkol dotáhl. Na tuhle vlastně každou část by měl být ideálně nějaký člověk. Samozřejmě většina z vás si to dovolit prostě nemůže. Jo? Většinou si nějak ty úkoly i rozdělíte. Nejhorší je, když pak se sejde prostě skupina lidí, je tam jeden šéf a ten říká, tak víš co, ty uděláš tohle, ty uděláš tamhleto, ty uděláš tamhleto. Jo, ty to třeba dokončíš, ty budeš mít na starosti finance. A ono to ku podivu nefunguje. Jo, je v tom totální bordel, protože Pepa zapomene tamhle vybrat peníze, Kája tam má tamhle doktora a není prostě nějaký trička, jsou jí prostě ukradený a tamhle Adam, ten si myslí, že to potřeba řešit až za týden. Jo, tam už se někteří prostě smějí. A je to zase jenom tím, že máte špatné lidi na špatných rolích. Ono by kolikrát stačilo, kdybyste ty lidi jenom prohodili mezi sebou a najednou by to všechno kouzelně dalo, jako začalo fungovat. Ale je to jenom o tom, že ty lidi vlastně nejsou zvyklí, ale my ani na to nejsme zvyklí, se vlastně svým způsobem o těch rolích a o sami o sobě přemýšlet. Už od základky jste vy sami zvyklí přemýšlet tím způsobem. Mám samé jedničky, tím pádem stačí za jedna, je to v pořádku. No Karle, ty máš ale, nebo jak se jmenuješ, Jardo, no ale ty jsi měl z matematiky trojku, no to je špatně, že jsi měl trojku. A v čem by se měl Jarda tím pádem snažit? No v matematice. Ale týmové role vám říkají něco jiného. Jardo, co tě baví? Matematika. Dobře, tak to přehodíme. Co jsi neměl rád na základce? Češtinu. Češtinu, jo. Takže dejme tomu, z češtiny by měl trojku. Ale hrozně by ho bavila matematika. Jenže z pohledu školy, základky, není třeba se v matematice snažit, protože on měl přece z matematiky jedničku. Ale měl by se snažit v češtině. Z pohledu týmových rolí ty vám říkají něco jiného. Ty vám říkají, vykašlete se sakra na tu češtinu a dělejte tu matematiku, která vám jde a která vás baví a v čem jste výjimeční. Jo, a takhle to je vlastně jakoby se vším. A samozřejmě ta čeština by pak šla jakoby vyřešit jinak. Ve finále prostě by si to vyřešil, že by si někoho našel, třeba dejme tomu, kdyby ti tu češtinu kontroloval, ale kdyby jsi byl profík matematice, tak by to bylo vlastně něco jiného. Takže to je asi tak zhruba v kostce. Já vám tady představím jeden z principů, jak vlastně ty týmové role dokážete na nima, ne je úplně odhalit, ale minimálně na nima dokážete přemýšlet. Jednou asi z nejznámějších teorií je Belbinovy manažerské týmy, který vlastně rozdělil všechny ty role do nějakých základních 9 typů. Jo, já vám je tady zhruba představím. Prosím vás, neděste se, každý z vás má v sobě minimálně 4 typy. Málo jsem poznala, nebo poznala jsem asi 2 lidi, kteří měli 2 typy hodně vyhrocené, ale nicméně dokázali zastávat x dalších týmových rolí. Hodně lidí, kterých testuju, testovala jsem jich asi přes 100 lidí zatím, tak většina z těch lidí má právě, že ty role docela i dobře rozložené, jo? Že dokážou být svým způsobem multifunkční a univerzální. Nicméně ale u každého z vás bude nějaká role trošičku dominovat, jo? Bude vás něco víc, protože zároveň nemůžete mít rádi lidi a zároveň milovat práci bez lidí, to prostě nejde. Transitionální týmové role by vás měly jenom navíc zhruba, jakým směrem byste se měli vydat v tom svém uvažování. Tak. První člověk, inovátor. Toho člověka budete potřebovat na začátku, když budete chtít tisknout ty trička a budete chtít za ním jít s tím nápadem. Je to člověk, který u něho ty nápady vznikají. Rodí se mu v hlavě sami a spontánně. Dokáže spoustu nápadů rozjet. Hrozně ho to baví, je akční. Většinou to bývá jeden z nejinteligentnějších lidí v týmu. Zároveň trošičku koordinovat jeho nápady je trošku těžké, protože těch nápadů má hodně. Hrozně rád je rozjíždí, ale už zase mu dochází ta energie na to dokončení. Jo, to chce právě nechat ho to rozjet, toho člověka, a pak mu to vzít ten nápad, říct, hele, ten nápad je dobrý, ten se mi líbí, a předat ho dál.
miluje změny. Jo, takový ten tvůrčí chaos změnu. To jsou třeba designéři, grafici, výtvarníci, takový ty bohémové. Jo, teď žiju, teď mám tu můzu, teď můžu tvořit. Jo, teď zase ne. Andy je třeba takový inovátor. Jo, to je možná tady právě organizátorka barcampu. Jo, tak ona prostě miluje tu akci, ty lidi. Teď to udělám, teď to přijde. Tak, pak je další. Vyhledávač zdrojů. To je varianta. Ten člověk, vyhledávač zdrojů, to je třeba můj manžel Martin, to je nadšenec do všeho. Jo, prostě on bude komunikovat, čau, nazdar, tamhle vidí nějakou příležitost, tamhle si ji přitáhne, hele, tohle je super reklama, tohle je super nápad. On sám to nevymyslí, ale dokáže si ty nápady takhle k sobě stahovat. Jo, okamžitě pozná dobrý nápad a dokáže ho použít. Většinou ho poznáte tím způsobem, že je hrozně ukecanej. Tak bude tady mít vlastně 4-hodinový pracovní týden, takže tam se můžete na něho podívat. Většinou komunikuje kompletně se všemi, má velký problém s dokončením úkolu. Prostě v momentě, kdy úkoly jdou na 80%, tak začne tak, co mě štveš tím úkolem, jo? To ne. Jo? To prostě musí převzít někdo jiný a dokončit. Koordinátor. Koordinátor je přirozený šéf. Je to v podstatě člověk, který na první pohled není poznat, má ale jednu úžasnou vlastnost. On dokáže vycítit nejsilnější vlastnosti toho týmu a dokáže je ve vhodnou dobu dobře zkombinovat. Tady prasknu na Báru, tady Bára, právě teď vyšel koordinátor. Takže oni v podstatě nejsou na první pohled vidět, ale poznáte je v tu chvilku, kdy vlastně je nějaký úkol, tak ten člověk, jakoby vy za ním začnete přicházet s nápady a máte k němu přirozenou důvěru. Nějakým způsobem mu i věříte a víte, že tu situaci dobře zvládne. On nebude v podstatě vystávat do popředí, on bude s váma v jedné linii, ale dokáže perfektně skoordinovat ty jednotlivé vlastnosti toho týmu a využít je v ten pravý moment. Hrozně špatně se ty lidi poznávají, ale ta jejich vlastnost je vlastně v tom, co neocenitelná. Trošku jiným prototypem jakoby toho vůdce, šéfa, je usměrňovač. To je ten, který je právě že o krok napřed, někdy až o dva, někdy až o tři, a jakoby ten táhne ten tým za sebou a v podstatě, když to není, má nějakou určitou představu a v momentě, kdy to není podle té jeho představy, tak ten tým jakoby nakopává. Hele, už to mělo být, jak to, že to není? Jo? Koukej makat. Jo? Občas dokážou být i tvrdí, protože to řeknou ostře, protože oni mají tu svoji vizi, ta není splněná a ten tým prostě táhnou. Tenhle člověk je velice účinný v týmu, který je takový trošku laxní, ale naopak zase škodí týmu, který je energicky vyvážený, jo, je dobře akční. Takže v tu chvilku tam trošičku škodí. Je velkým dobrým kamarádem, dokáže si ty svoje věrné držet velmi, velmi blízko sobě. Já taky několik takových usměrňovačů znám, dokonce sama mám jednu takovou asi týmovou roli občas usměrňovače v týmu a vím kolikrát, jaké depresivní momenty, kdy stojíme na mrtvém bodě a nic se nehejbe z mého hlediska. Jo, oni všichni si myslí, jak se hrozně všechno jakoby hejbe a já úplně jsem v depresích z toho, že to prostě nejde, že to se to prostě musí tlačit dál. Týmový pracovník, to je takový stmelovač, takový ten kamarádský, fajnový, se kterým se rádi přijdete na kávu, pokecat, brousí ostré hrany. Jo, on v podstatě nějakým způsobem funguje jako tmel na ty jednotlivá pojítka v tom týmu. V momentě, kdy je třeba ten usměrňovač a je moc prudký, tak ten týmový pracovník za ním přijde a dokáže to obrousit. Realizátor. Realizátor, to je třeba zase moje týmová role, hlavní. Člověk, který miluje plány. Mám ráda plán, mám ráda v momentě, kdy je všechno naplánováno do nějakého prostě na týdenní, měsíční, i tříměsíční až roční plány. Mám ráda, když vím, že nějakým způsobem je v podstatě ten den má rytmus. Dokážu dobře organizovat, plánovat, což je problém pak zase v momentě, kdy mi do toho v plánu něco skočí, jako přijde můj manžela. Hana, teď mám skvělý nápad a teď bychom mohli probrat tohle. Tak já, teď jsme měli ale dělat úplně něco jiného. Jo? A už v tu chvilku začínají narážet ty naše týmové role. Já mám ráda ten plán, ten v podstatě, jak to vidím já a jak jsem si to předsevzala. A můj Martin, ten zase prostě miluje tu akčnost, tu změnu, tu komunikaci. Jo? A nějak mu nemůže vysvětlit, že jako je ten problém a on mi nemůže vysvětlit, že je to přece super teďka. Jo? Ale díky tomu, že právě ty týmové role hodně studuju a hodně o tom mluvíme, tak už o těch vlastnostech o sobě víme. Takže ono ve spoustě věcech, ale třeba i v partnerství, ku podivu, si uvědomujeme, že dochází k těmhle s ním jakoby nárazům a tím pádem si říkáme, aha, to jsou naše týmové role, takže bacha, to není to, že by mi to dělal na schvál, on takový je.
Jo, to je jeho přirozenost. A on si uvědomuje, ona se mi jako by nestaví jako na zadní, ona to dělá proto, že to takhle prostě potřebuje. Jo? Kompletovač finisher. To je taky hrozně důležitá funkce. V tom týmu je velmi, velmi důležitá. Pokud tým nemá kompletovače, to znamená, že to kompletně zakompletuje, zakonzervuje a vlastně zajistí, že ty jednotlivé linie byly dotažené, že opravdu tomu grafikovi se to odeslalo, že opravdu ta faktura se proplatila, že opravdu nějakým způsobem se vlastně dokončil ten daný projekt, že se to vyvěsilo na ty sociální sítě a že těch 8 úkolů, které jsme si řekli na začátku, je dokončených, tak v tu chvilku on má klid. Ale v momentě, kdy to není, tak je ve stresu. Tyhle ty lidi jsou hodně poctiví, hodně mají na sebe vysoké nároky, bývají to perfekcionisti. Právě proto je kolikrát s nima potřeba trošku zacházet v rukavičkách, protože v momentě, kdybyste jemu zase vyčetli, to je zase ty týmové role. Když se řvete usměrňovače, tak dobrý. Jo, ten usměrňovač, ten prostě tam si to v podstatě můžete se poslat do černých míst vzájemně a dobrý, jo, za hodinu jdete spolu na kafe. Ale v momentě, kdy se řvete takhle kompletovače, že něco nedokončil, tak se vám ten člověk sesype. Protože prostě vy mu vyčtete jeho základní týmovou roli. Tak, pak je tady další. Monitor, vyhodnocovač. To je introvert. Je to takový, jestli znáte, když si představíte toho člověka, který je někde pozadí, všechno jakoby sleduje a v ten moment prostě řekne nějakou větu, ale ta věta, to byste mohli zazlatit a zarámovat, protože platí na 110%. To je právě ten monitor vyhodnocovač. Je vzadu, on si to promýšlí. Taky znám jednoho monitora, on si dělá na všechno tabulky, jo, na plusy a na minusy. On si vezme tu tabulku, teďka si to napíše, dokonce si to dělá i na vztah. Jo, jestli ten vztah má smysl nebo nemá. Reagoval jsem jako, když mi to řekl, tak jsem mi prskla smíchy. Jako to jsem asi neměla, ale prostě přišlo mi to hrozně vtipný. Takže ono, když s těma lidma pracujete, tak je hrozně někdy jakoby zajímavý koukat na, to, na ten jejich styl myšlení. Ale prostě on to tak má. On si prostě vyhodnocuje klady a zápory, než se rozhodne. Takže si to všechno vypsal, jo, ty klady, zápory a podobně, pak si to sečetl, potrhl, řekl, dobrý vztah nemá smysl, nazdar. Jo? A prostě se rozhodl a přesto nejde vlak. Jo? Takže takovýhle člověk většinou, když jakoby to pozoruje, ten chaos, to dění, ten koordinátor, jak to tam všechno šéfuje a podobně, a pak ten koordinátor většinou by měl přijít, nebo ten třeba usměrňovat za tím monitorem a říct, hele, co ty na to, když to takhle všechno viděl. A ten člověk vám řekne svůj názor, řekne ho kolikrát i jakoby tak, jak ho prostě vidí. Jo, a většinou to má podloženo mnoho pozorování. Jo? A opravdu říká se o něm, že bývá téměř, jak bych to řekla, že se nemýlí, jo, ten člověk. Ale zároveň je takový ten studený psíčumák, jo, je ten odměřený, konzervativní, moc se nesměje a podobně, ale je na něho 100% spolev, co se týče tohohle. Specialista. To je člověk, který se úplně vymyká tím týmovým rolem. On prostě se rozhodl být špičkou ve svém oboru. Jo, kdybych to měla třeba říct, tak třeba Pavel Unger, SEO specialista, jo, takový ty UX, já nevím, Honza Kvasnička a podobně. Oni budou mít nějakou svoji týmovou roli, ale všechno vlastně podřídí té své SEO nebo té své specializaci. Problémem u těch lidí bývá to, že oni vidí jenom tu svoji, jakoby tu specializaci. Oni nevidí třeba to, že třeba, nevím, máte dítě a že byste potřebovali jít domů. Jak to, když oni tady potřebují pracovat? Jo, to jsou takový ty hodně třeba kolikrát ty odborníci i zavřený v těch kancelářích a podobně. Oni mají jenom ten svůj svět, jo, a hodně špatně se jim to jako kolikrát vysvětluje. Tak, takže takhle, když to smícháme, tak v podstatě inovátor, vyhledávač, ty jsou na ty tvoření těch nápadů. Ty, když budou spolu v kanceláři, tak prostě tam to bude úplně, to bude všechno růžový, bude to všechno lítat v obláčcích, na duhách, tisíce nápadů, hrozný smích, řehot a podobně, ale v podstatě nic se v reálu nezrealizuje, jo? Jo, takže tady to jsou ty v podstatě ty šéfové, kdy jeden to táhne šíleně, ten jeden je jako nenápadný spíš ve středu, týmový, který to vlastně celý obrušuje, pak je tady ten realizátor, který to je ten praktický plánovač, by se mu dalo říct, organizátor, manažer, ten to hodnotí někde z boku a pak je tady ten finisher, který to celý vlastně uzavírá a celé to nějakým způsobem zabrušuje a kontroluje, že ty výstupy jsou dobré. Jak říkám, každý z vás má zhruba se dokáže zastoupit 3 až 4 týmové role. Když jsem se koukala i do výsledku Belbina, Belbin testoval vlastně týmové role 30 let, otestoval 9000 lidí. To už je docela slušný vzorek. Čemu došel ve svých výzkumech? Zkoušel i dělat různé týmy z jednotlivých typů, že měl dal třeba 8 vyhodnocovačů, 8 vyhledávačů, 8 realizátorů. Jak si myslíte, že tyhle ty pokusy dopadly? Proč nic moc?
Co tam asi mohlo být jakoby problém? Nevyvážený tým. Aby jednostranně všichni dělali to samý a tím tam se nemohli shodnout. Ano, no oni se shodli, ale pak se nic neudělalo dalšího, jo. Oni se třeba, oni si hrozně užívali jako ty týmy, jo. Ale v podstatě kompletovači se strašně báli, jo, že všechno nedokončí. Vyhledávači zase strašně vymýšleli, ale nic dál se nezrealizovalo. Ten se týmy, které byly jednostranně zaměřené, dopadly absolutně nejhůř. Protože v momentě, kdy máte víc lidí, kteří mají stejné podobné týmové vlastnosti, tak jejich klady zesilujete, ale zesilujete i jejich zápory. Jo? Pokud někdo nedokáže něco dokončit a dáte k němu čtvrtýho a pátýho člověka, který nedokáže nic dokončit, dokončí se něco? No ne. Prostě ten problém bude furt stejný. Takže je hrozně důležité, abyste nějakým způsobem uvažovali, začali u sebe, začali nad sebou uvažovat, co je pro vás důležité, co vás vysává, co vás motivuje a kde zhruba byste mohli být. Ty testy se dají i stáhnout zadarmo. Jo, normálně, když si dáte Belbin manažerské týmy, tak je tam strašně moc verzí. Ty testy nejsou úplně dokonalé. Jo? Někdy na mě třeba osobně je to moc šroubované. Já v současné době vyvíjím nějaké svoje vlastní testy, které by vychytávaly ty nedostatky a prokombinovaly více do testů. Ale bude to ještě běh na dlouhou trať, než to úplně vychytám. Ale nicméně, když vám to nějakým způsobem vyplivne, tak už máte vodítko, kudy se zhruba vydat a jak nad sebou uvažovat. A pak můžete pokračovat u svých jakoby dalších lidí, jo? U svých, já nevím, zaměstnanců. Polovina z vás říkala, že někoho vede. Můžete je použít, můžete o tom zvážně diskutovat. Můžete přijít za někým a říct, hele, vadí ti tohle z toho. Kolikrát ten člověk, když mu něco vyčtete, tak začne kvůli něčemu vyšilovat a vy ani nevíte proč. Ale vy jste mu mohli právě šáhnout na jeho týmovou roli. On o tom nemusí ani tušit. Já třeba jsem zjistila teprve nedávno a furt ještě dozjišťuju, jaké detaily mám v týmových rolích. A jak je vlastně použít. Tohle je ještě druhá taková komerční verze, která za mě úplně ideální není. Nicméně část lidí zná. Dynamika bohatství. To není jako o týmové spolupráci, ale je to spíš o tom daném člověku. O tom, jakým způsobem se ten člověk chová. Je to dělané zase na tím způsobem, že nahoře máte kreativního tvůrce, dole máte přízemního obchodníka. Jo, nahoře je člověk, který se v podstatě má ty nápady, myšlenky a dole je obchodník, který se drží těch čísel, grafů, statistik a podobně. Tady máte člověka, který miluje lidi, který prostě potřebuje k životu jako ryba vodu. Na druhé straně máte lorda, který může být zavřený celý týden v kanceláři a je mu to jedno. To jsou třeba účetní. Jo, ty můžou být celý týden, vidí jen ty své čísla, grafy a lidi mi se netahejte. Mě nezajímají. Mě zajímají, jestli mi to vyjde na halíř přesně. Jo? A vlastně tímto způsobem je vlastně dělaný celý ten graf. Takhle mi to vyšlo. Já jsem si to zakoupila ty testy. Nevyšlo mi to úplně ideálně. To mi zatrhávala můj manžel, aby to nebylo subjektivní. Takže tady, když se kouknete, tak vlastně těch zelených čar není moc. Jo, je jich asi teda polovina. Ale tady vyšlo i vlastnosti, se kterými nesouhlasím. Ale postupem času musím uznat, že na spoustu věcí mě to dovedlo. Přestože jsem s těmi testy úplně nesouhlasila a byla jsem fakt rozzuřená, když jsem si zaplatila 2000 korun za testování a pak jsem s tou polovinou nesouhlasila, tak mě to fakt jako rozčililo. Ale nicméně, pak jsem se nad tím jako více rozamýšlela a musím jako uznat, že některé věci prostě dovedlo mě to k určitým pozorováním. Takže takhle asi zhruba vypadá výstup z jednoho testování placeného. Tak, jak vám pomůže, když zjistíte tu týmovou roli? Já už jsem to tady několikrát naznačovala. Je to hlavně o tom, že vy pochopíte, proč vás ta práce baví. Já třeba jsem zjistila teďka, že miluju práci s lidma. Prostě já nemůžu být bez lidí. A nejvíc mě naplňuje v momentě, kdy můžu předávat nějakou myšlenku. Takže teďka třeba já si plním absolutně svoji týmovou roli a dodává mi to energii zpátky. Poznáte tu věc tím způsobem, že když ji vykonáte, tak po ní máte mnohem víc energie než předtím. Cítíte takový to teplo, jak se vám rozlívá tím tělem. Cítíte takový to až kolikrát mražení, že se vám to fakt povedlo. A ani netušíte proč. Někoho to třeba může být i práce na zahrádce. Jo, takový to, když dojedete záhonek a teďka jo, dobrý. Jo, pro někoho to noční můra. Jo? Třeba můj tchán strašně rád buduje baráky. Můj manžel to nesnáší. Jo? Ale kdybych je prohodila, tak je to totální katastrofa. Uvedu ještě příklad u nás ve firmě. Jsme udělali to, že jsme přijali vlastně dvě holčiny, Janu a ještě jednu vlastně dívčinu. Jednu jsme přijali na sociální sítě a druhou na zákaznickou podporu.
najednou jsme, já jsem s nima furt mluvila, furt jsme o tom nějak to rozebírali, co jim vyhovuje, nevyhovuje a podobně. A ta jedna se přiznala, ta, co měla dělat ty sociální sítě, že se u toho příspěvku strašně natrápí. Že to katastrofa, že prostě půl hodiny to vymýšlí a vy jste tak na to koukli a nebylo to ono. Bylo to bez šťávy, bylo to bez života, ona se u toho půl hodiny natrápila a děsila se, kdykoliv budeme muset psát další příspěvek. Druhá měla dělat zákaznickou podporu. Úplně tomu systému nerozuměla, nakonec prostě jsme to udělali hlavně teda kvůli té první, že jsme je prohodili. Ejhle, ta jedna zjistila, ta, co neměla dělat vlastně ty sociální sítě, zjistila, že jí strašně baví psát návody, že jí neskutečně naplňuje být na zákaznické podpoře, protože pomáhá lidem. A ona sama nemá ráda kontakt s lidmi, ale jak to bylo přes ten e-mail, jak tam byla takoby ta zeď, tak najednou to přišlo strašně přirozené a normální. A najednou nám i psala, jak je strašně šťastná, jak je spokojená, jak jí to hrozně baví a naplňuje. Ona to dělala do půlnoci, prostě vždycky vyšla spát, dala spát svoje dvě děti a pak pro nás dělala vlastně tu zákaznickou podporu. A je úplně z toho nadšená. Já teďka dokonce zaučena programátorku, protože zjistila, že prostě i ty systémy by jí bavily. Tak prostě už jí začínáme prostě navádět do těchto věcí. Jo? A zase naopak Jana, tak kterou jsme přijímali původně na zákaznickou podporu, tak vlastně mi říkala, no, když ono v podstatě začal, jo, a začali jsme jí dávat na ty texty. No a začala na něho přicházet na to, že jí ty texty jdou sami a přirozeně. A vyšvihla během chvilky tak úžasný text, že nás to posadilo doslova na zadek. A najednou jsme zjistili, že ona je naprosto přirozenou copywriterkou. Že kolikrát prostě vyučení copywriteři, nebo který se prodává jakoby za x tisíc, nebo ty svoje vlastně práce, tak ona napíše ještě lepší text. Jo, protože to měla přirozené, dané. A pak říká, no vidíš, no mě říkali, že jsem jako na jazyky, no tak já jsem vystudovala dvě vysoké školy, no teďka zjistím, že jsem mohla dělat copywriting, jo. Jo? Takže jenom tím, že jsme prohodili dvě holky v našem týmu, tak jsme dokázali to, že obě dvě jsou naprosto spokojené a šťastné a ta práce je baví a naplňuje. Nestálo nás to ani korunu navíc, nestálo nás to v podstatě vůbec nic, nemuseli jsme dělat žádný čachry machry, ale máme prostě od nich dvakrát, možná třikrát vyšší výkonnost, než kdybychom ty nechali na těch původních pozicích. To je jenom taková malá ukázka toho, jak ty týmové role jdou krásně použít. Jo? A jenom tím, že se nad tím zamyslíte a že jenom s těma lidma mluvíte, nic jiného. Tak, zjistíte, na co máte přirozené nadání a talent. Zjistíte, musíte se nad tím zamyslet. Říkám, zase ty testy jsou jenom vodítko. Uvědomíte si, co je pro vás důležité, čemu byste se měli vyhýbat. Jo? Uvažujte i o tom, když vás třeba něco rozčílí v práci. Proč vás to rozčílilo? Co vám tam vadí? Jako když tam jdete a otravuje jasno a říkáte si, zase práce. Proč? Co konkrétního vám na té práci vadí? Vadí vám to, že je šéf kretén? Nebo vám vadí to, že prostě máte ten malý prostor? Nebo vám vadí to, že třeba tam máte nějakou kolegyni, která je na vás hnusná? A nebo vám prostě vadí ta práce, že vám prostě nevyhovuje? Že byste radši prostě šli ven, pokecat se s lidma, místo toho jste zavřený u papíru? Jo? Takže tímto způsobem prostě uvažovat a postupně ono vás to v těch myšlenkách dovede, co je špatně a co by mělo být ideální, vaše ideální práce, co by vás opravdu naplňovalo, co vás činí šťastným v té práci. Jo? Když se vám to prostě povede, co vás, jakoby, jak se říká, já říkám vždycky, naplní tou horkou vodu, tady odsud se to začne takhle rozlejvat dolů. Kdy je ten moment? Co to způsobilo? Teďka se ještě rejpnu trošku. Jak dneska nabírají firmy, instituce, zaměstnanci? Je tady někdo z vás? Když jste byli přijímaní do práce, zajímalo někoho, co vás skutečně baví? Jo? A ptali se i na to, co vás nebaví? Na to, co byste fakt dělat nechtěli? Je tady někdo takovej? Jeden člověk, dva, tři. To je strašně smutný, ne? Jo, protože když někoho nabírám, tak bych i měla vědět, co tomu člověkovi nejde. Každému nejde všechno. Bude určitě polovina věcí, které vám půjdou dobře a polovina věcí, které vám půjdou. Jo? Takže i na takovýma věcma uvažovat. A většinou pak právě přijde zaměstnanec a snaží se sebe dělat takový toho supermana, umím všechno, zvládnu všechno a pak po půl roce se vám začne hroutit. Protože vy ho dosadíte někam v nějakém domění, jo, on vám kecal, protože prostě chtěl to místo. To se stává. Ale pak je důležité furt dál s těma zaměstnancema pracovat, furt s nima o tom mluvit. Koukat se na to, jo? Když třeba se vidíte někoho třeba frustrovaného. Zase to chce, aby s nima mluvil někdo, kdo na to má nadání a talent. Měl by to být nějaký týmový pracovník ideálně. Někdo, kdo má prostě hodně vysoké týmové skóre. Protože ten to dokáže vycítit, jo? Kde je tam ten problém. Nesmí to být monitor vyhodnocovač. Ty jsi nějaký dneska, to usměj se. Jo, to prostě to nejde. Vždycky o tom musíte nasadit nějaký člověka, který má to ten cit. Tak,
Jo, to už jsem se vás na to ptala. Jestli se vás někdo ptal na to, co vám jde a co vám nejde. Byla vám někdy změněna praxe nebo vůbec role podle toho, že jste třeba řekli, že vám něco nejde, nebo že by vás něco naplňovalo? Takové situování. Dělal někdo s vámi někdy nějaký testy na to, co vám jde a nejde? Jo, tak jeden aspoň člověk, aspoň jedna taková, jo, a přesně proto tady jsem, jo, třeba dokážete to jednou u svých zaměstnanců, zkuste to, stojí to chvilku času a už jenom to, že projevíte vy zájem o ty lidi, tak ty lidi prostě budou mít pocit, že nejste pro ně to pracující, vydělávající takový to, ten dolar, jo, ale že prostě o ně máte zájem. Výhoda těch týmových rolí, že máte rychlý výsledek. Problémem ale je, co se tam neodhalí. Je to, že ten člověk to nějakým způsobem vyhodnotí a on vlastně jede podle svého subjektivního rozpoložení. To znamená, ty testy prostě hodnotí podle sebe. Ale my kolikrát ve vlastních očích se vidíme jinak, než jak nás vidí ostatní. Jinak vás uvidí kamarádi, jinak vás uvidí spolupracovníci, jinak se uvidíte vy sami. Jo? Takže většinou ten blbinový testy se hodnotí tím způsobem ve velkých společností. Jsou i velké společnosti, které si můžete zaplatit. Ty k vám přijedou, dají vám jeden test, pak dají test pěti dalším spolupracovníkům a pak se to nějak zhodnotí, jo? Jak vás vidí oni. V 90% se vidíte vy jinak, než jak vás vidí vaši spolupracovníci. Jo? Prostě bývá to tak. Může to být různými faktory, ale to už pak je na další diskuzi. Velký tým, jak je lidí ideální? Říká se 4 až 8, ideálně tak 6. 4 lidi většinou dokážou tak po dvojcích jakoby zastat ty dvě týmové role a nějak se to dokáže jakoby rozprostřít. Ideálně je těch 6, aby se to dobře prostě pokrylo. To znamená, že i v podstatě, když máte nějaký tým, tak 10 lidí už je moc. Většinou byste měli mít takhle těch 6 lidí plus nějaký šéf, koordinátor. Jak dopadlo testování homogenních týmů, to jsem vám říkala, prostě dopadlo to katastrofálně, prostě chce to prostě vyvážený tým. Rozložení týmových rolí všude stejně na světě. Plus minus to bylo stejné. Ať se testovalo v Africe, ať se testovalo v Americe, kdekoliv, tak byly ty týmové role plus minus stejně. Ale já furt říkám, že vzorek 9000 lidí na populaci 7 miliard lidí je furt malý vzorek. Jo, to bych chtěl otestovat tak jako možná 1-2 miliony lidí, aby jsme pak měli nějaké adekvátní výsledky. To pak vypadá jak volby, že jo? Jak se to řekne a pak je to plus minus 10%. Tak tohle je něco podobného. Co všechno se z toho můžete dozvědět? Můžete se dozvědět to, na co ten člověk má nadání a talent, ale co se nedozvíte, je to, jaký ten člověk je ve skutečnosti. Jestli bude pracovitý nebo nebude. To se v těch testech prostě nedozvíte. Čili vy můžete přijmout skvělého člověka na tu danou týmovou roli, budete si říkat, jak je skvělý, a pak najednou zjistíte, že vám prostě udělá třetinu práce, protože prostě to neodhalí ty testy. Proto máte zase tu zkušebku. Jo? Tak, to je ode mě všechno. Já jsem připravena na vaše případné dotazy, jestli vás něco zaujalo, chcete se na něco zeptat. Ticho. Povídej. 4 až 6 členej tým je na jeden úkol. Hele, ideálně by asi mělo být. Tam jde spíš o to, když jsou nějaké pracovní týmy, tak se hodně o tom diskutuje, kolik lidí máme v jednom týmu. Jo, tam jde o to, že když už bude 8, tak už si asi moc nepromluví. Ty 4 teda už jsou taky na diskuzi docela dost, ale tam zase o to ten koordinátor. Ale v podstatě na jakýkoliv ano, úkol by měl být zhruba tento počet. Aby byly funkční a tam jde zase o to, že když máš ten tým, tak by ti měl v určitých fázích, oni by tam neměli být už všichni. Jo, když se bude plánovat potisk na nové tričko, tak tam nemusí být ten dokončovatel. Jo, ten prostě nepotřebuje vědět prostě co to. To pak dostane ty úkoly od toho koordinátora. Jo, takže na každou fázi by zase měl být jeden člověk, který by měl vlastně s tím koordinátorem, v případě s tím realizátorem, který to má naplánované, by to měl vlastně konzultovat. Pohy. Beru malý firmě, když tam všechno testem, tak mě s tím vyhodí, protože bude prostě populární metr. Můžeš začít to tím způsobem, jako jsem začala prosazovat já, nejprve u nás. Že jsem začala o tom mluvit tím způsobem, jak mě to pomohlo. Jo, jak co jsem o sobě zjistila, co jsem se o tom dozvěděla. Já jsem třeba takhle měla kolegu, nebo jsem měla jednoho známého, který právě přesně, tyhle testy to nejsou a takový. A pak jsem říkala, hele, víš co, já to potřebuji do výzkumu, tak jestli budeš moc hodnej, zkusíš mi to tady 20 minut vyplnit, prosím tě. Jo, já to potřebuji, já to prostě potřebuji, sbírám si zkušenosti, jo. On to vyplnil. Já jsem mu pak udělala asi dvoustránkový elaborát z toho, co mi z toho vyšlo. No, s tím je docela dost práce.
Ale nicméně z toho vyplivují různé, jakoby, do toho jsem ještě otestovala jeho manželku. Zrovna to byly shodou okolností ty, kterým ti týmové role vyšly absolutně nejvíc protikladně. Jo, většinou komu vyjde více jak 20, tam je zhruba, vychází 10-12 bodů na roli, jemu vyšlo nějaký 24 na tvůrce a jeho ženě vyšlo 20 asi 2 na dokončovatele. Čili dva úplně totální protiklady. No jo, oni to o sobě tušili. Ale co bylo úžasné, tak já jsem hlavně do toho testu pak oběma napsala, jak se mají k sobě chovat. To znamená, říkám, hele, Kubo, Markéta prostě je zodpovědná. Ona prostě bude řešit ty úkoly, ona je bude potřebovat dokončovat. Pro ní je strašně důležité, aby ty úkoly dokončovaly. Markét, nerozčiluj se na Kubu, že vymýšlí tisíc bejkárem. Prostě on to má přirozeně dané, je mu to přirozené. Odkejvej mu to, řekni, ty jsi tak šikovný, mysli si svoje, odejdi, on bude spokojený, jeho ego zůstane zachováno, ty budeš mít klid. Jo? Kubo, neřeš tu Markétu, že potřebuje mít dva týdny předtím vyřešené všechny úkoly do detailu, že to potřebuje mít naplánované, že potřebujete mít kromě těch dvou zavazadel další dvě náhradní oblečení, kdyby se náhodou kluku něco stalo. Prostě ona to potřebuje, bude klidná, ty jí do toho nekecej, ona se to udělá a bude spokojená. Takže v tomto případě i takhle můžou fungovat týmové role. Oni byli tak velký protiklady, ale jako s manželem spolu fungovali perfektně. Ale říkali oba dva, že by spolu nemohli pracovat. Říkám, fajn, můžete spolupracovat. Ale, Kubo, ty musíš být na začátku, mezi váma musí být ještě koordinátor, realizátor, pak tam musí být ještě týmový pracovník a pak bude Markéta v další místnosti ještě s dalším třeba týmovým pracovníkem a vy dva se nebudete stýkat a budete komunikovat přes toho koordinátora a pak to bude fungovat skvěle. A oni oba dva spokojení, šťastný a dobrý. A tak ten člověk, co byl právě proti, ten Kuba, tak přišel a říkal, hele, já teďka přijímám novýho kluka, mohla bys mu udělat ty týmový role. Takže tímto způsobem, jo? A teď už naopak mě zase on doporučuje dalším a dalším. Tak, ještě nějaké dotazy. Když tak tady se budu pohybovat celý den. Kdyby vás to když vás to zaujalo, tak já pak mám ještě dvouhodinový workshop, kde první hodinou budu s těma lidma zjišťovat, co vlastně jsou za týmovou roli. Zhruba, zase je to nástřel, jo, co jim tam vyjde. A pak tu další hodinu s tím budeme pracovat. Je to zhruba do jedné hodiny, od čtvrt na 12 do jedné hodiny. A je to asi zhruba pro 15, nebo jak se tam vejdem. Jo, takže kdyby to někoho zaujalo, sejdeme se tam, budete mít vlastně testování zadarmo, které se normálně za to se platí tisíce. A já budu zase velice ráda, když tam budu mít nějaké zájemce a nadšence, protože já jsem taky do toho nadšenec. Tak to je z mé strany všechno. Přeji vám krásný den, užijte si celý krásný barcamp i krásného dne. Děkuji. Jo. Ale ještě vlastně jak to přišlo ten čtvrtek, jo? No. Tak to bylo úplně jako krásné.